kdyby se burger dělal s rýží, tak chutná přesně jako tohle jídlo. Navíc je to jednoduchý, rychlý a chutný. Na hovězím mleté maso přidáš sůl, česnek, pepř, čili vločky a koření na hovězí maso. Poté ho v pánovi na minimum olej osmažíš. Pak už jenom dáš na spotalíře uvařenou rýži a na ní ledový salát, potové maso, strouhaný sír, červenou cibuli a rajče. Navrch ještě přidáš hořčici a kečup a máš hotovo.